jaksi větší komunita. Ne komunita jako lidi, ale komunikace, jsem chtěl říct. A hledal způsob, jak to prostě protáhnout zákonnou normou, minimálně, anebo magistrátem. S tím, že se tam musí stanovit pravidla a opravdu bych nešel na to, že všechno musí být zadarmo. Protože vy se dostáváte i do střetu s těmi, kteří si berou hypotéku, kupují si domy, zadlužují se, žijou ze dne na den v číhaný obavě, se někdo nevyhodí, nepřijdou v bydlení. To jsou všechny ty protiargumenty, do kterých se musíte dostat. A ten soud vám to samozřejmě takhle, v případě, že dojde k soudu a patrně ano, tak vám to takto naservíruje. Takže tady je zapotřebí argumentovat. Vytváříme podmínky pro lidi, kteří jsou skutečně na dně. Vy je teda nevytváříte, je to vaše povinnost. Pojďme se dohodnout na pravidle hry, jak to dělat. Samozřejmě, že asi všichni ví z první republiky, že barák, který majitel neobhospodařoval 10 let, tak mu prostě sebrali za první republiky. To je okamžik, čeho se ten stát bojí říct, tak jako když to nejde jinak a máme tady party lidí, která si ten dům prostě opraví a vlastně tam bydlí jako nájemníci, s tím, že samozřejmě musí něco platit, dát nemovitosti a další věci. Trošičku mi tam zaráží, jak jste se dostali k té vodě a k té elektřině, to, že bez souhlas majitele, to není tak jednoduchý, ale to jsou detaily. Jo. Podle mě je šance tyto věci řešit, ale nedá se to postavit na to, my jsme skoteři a všichni nám jste na záda a my si to budeme dělat po svým. Asi myslím, že cesta není. Ještě, jestli vy si vzpomínáte na to, když ten Kristus jim tam těm penězoměncům rozházel ty stoly, a vy byste mohli jít za Dukou, že oni jsou vlastně, že vy jste takový bohulibí, ať oni, když dostali tolik peněz teda od toho státu, že by mohli zřídit v každém větším, řeknu, městě, anebo ve čtvrti takovýhle prostory a mohli byste, rozumíte, tak zkuste jim udělat trochu PR té církvi, kterou nikdo nemá rád. A oni budou vlastně teď mít jednu čárku toho Pána Boha, že udělali něco dobrýho. Zkuste vymýšlet kdejaký věci a připravte ty věci tak, abyste to PR pustili do té televize v tom smyslu, že my nejsme feťácí. My jsme teda nějaký doktoří práv nebo studenti těch fakult a prostě si tady chodíme hrát. A my teda prostě tady neděláme nic špatného. Přesně to, zapomenout na to, že teda se něčeho zmocním, co mi teda nepatří, to je, asi tohle nikdo neskousne. Ale zkusit teda hledat nějaké věci, byť by to byly finty. Jestli jsem dobře před chvílí slyšel tvrzení, že kapitalismus stojí na soukromém vlastnictví, tak bych to chtěl trochu polemizovat, nebo respektive to upřesnit. Kapitalismus stojí na soukromém vlastnictví výrobních prostředků, nebo soukromé vlastnictví výrobních prostředků znamená soukromé vlastnictví nadhodnoty, kterou nám vezní síla na těch výrobních prostředcích vyrobí, a to znamená ze zvyšující se efektivitou účinnosti těch výrobních prostředků, která je skoková za posledních pár desetiletí, přispívá k té ohromné prohlubování té ohromné nerovnováhy toho, že jedno promile obyvatelstva vlastní polovinu veškerého majetku. A na to je postaveno na soukromém vlastnictví výrobních prostředků. Když to soukromé vlastnictví spotřebních statků, kdybychom odmítli jako kategorii, tak to by znamenalo, že každý si může vzít cokoliv. A znamenalo by to prosazování práva silnějšího, protože by si bral samozřejmě ten silnější. Jo. To znamená, prosím, rozlišujme různé kategorie soukromé vlastnictví. To, na kterém stojí kapitalismus, se podle mého názoru právě to soukromé vlastnictví výrobních prostředků. A s tím je účelné a správné nějak se popasovat. Ale nevím, jestli je to zrovna nějak konformní s vaší činností. Já bych tady rozlišoval mezi soukromým a osobním vlastnictvím. Soukromé vlastnictví výrobních prostředků, pro někoho může být výrobní prostředek i ten dům. Když má soukromník dům, který bude pronajímat, tak se pro něj stává nějakým výrobním prostředkem. Ale to asi není ten případ, že? No, máte pravdu, ale družstevní vlastnictví je taky vlastnictví a vy vlastně navrhujete nějaké řešení. Rozumíte tomu? Vy tady máte formu, kterou jdete do toho nějakého řešení. Tak je otázka teda skutečně, jestli hledat podporu všude možně,
A já bych se nezříkal toho nějakého mecenáše. Třeba se najde. Já bych byl proti malý kručky, což je teda proti důpadáři, člověka má červenou točívku. Ale pojďme se pokusit formulovat, jak postupovat dál. Vy jste založili instituci, to je bez vlady. Už máte úžasný vyjednávač. A teď zkusme vyjednávat i s poslanci, aby se zavedly pravidla, které v některých západoevropských zemích jsou. To znamená, že část obyvatelstva má právo od té obce mít něco takhle k dispozici. Takhle je to ve Švýcarsku, ve Švédsku. Pojďme se dohodnout na tom, že zase bude územní plánování, nebo dokonce by bylo prýma, aby byl ještě průměstný architekta, který řekne, v této ulici se bydlí, v této ulici nesmí být nic jiného, a tady v této ulici jsou i kulturní střediska. Ve Švýcarsku, když máte ulici a najednou si vám tam někdo usmyslí, že tam bude mít krám, tak řeknu, ale tak to není. A pak je ulice, kde jsou taková střediska, tak to je. A takže se vyhneme tomu, s čím se všichni setkáváme, že nad náma bydlí nějaký prudič, který furt píše stížnosti, že v 8 hodin, tam má galerii, že v 8 hodin jsou tam ještě lidi a tak dále. Takže pojďme se, já vím, že to je proti vašemu duchu, protože s nima nechcem mluvit, jo. Ale pojďme se zkusit formulovat takovýhle požadavky na takovéto pravidlo, jo. No a jinak já se nechci vyjadřovat k tomu, co tam děláte, to je, no, to jsem jiná generace, ale pojďme se, zkusme to udělat tak, aby to, co vy děláte, mohlo stát obecním pravidlem. Nemůže být obecním pravidlem, že něco se obsadí, ale udělejme obecním pravidlem, že to ta obec těm lidem platí. Jestli mi rozumíte. Vy to není žádný náklad. Ekonomický náklady nejsou přeci ty náklady, které jsou tržní nájem. Ty jsou o mnoho nižší, tak to obec by to mohla platit. Je to pořád lepší, než když ty lidi jsou pod mostem, nebo lidi se nemají, kde ten tábor napíjí. Já vím, že to vám to třeba nepasuje, to je ten dílčí krok, který teda nezvrací ty mají soukromé vztahy. Zkusme tohle to udělat, to by byl docela dobrý výdobyt. Jo, můžete zkusit. No ne, to jděte vy, no, já doma knihovnu mám, já nepotřebuji naštívat vaši knihovnu. Já otázku, já mám názor. Podívejte se, jak my všichni hluboce vězíme v těch institucích, v těch pravidlech. My prostě se neumíme vyzout, my už jsme tak v tom svázaní, že neumíme pochopit, že někdo jiný řekne, já to budu dělat jinak. My se tady snažíme je přesvědčit, aby oni šli do těch institucí, do toho, jestliže jste mluvil o tom, že uvěřujete o tom, že uděláte družstvo, pak já jsem tomu rozuměl, že nikoliv proto, abyste vlastnili kliniku, ale proto, abyste dělali činnost, kterou se vám bude možná líp dělat jako družstvo, ale nikoliv kvůli tomu, abyste měli vlastnictví. Přesně to, co jste řekl teď, tak jestliže tady vznikají různý názory, jak to všechno kodifikovat a zavíst a udělat, no tak ti, co mají ty návrhy, tak prostě to udělejte a nenuďte ty, kteří udělali si ten svůj model, aby oni se přizpůsobili tomu, co vy si myslíte, že by bylo nejlepší. Nebo proč bychom je, já si myslím, že ukázat v té společnosti naší takhle svázané, tak strašně byrokratické, jakou máme, tak ukázat, že někdo může žít a dělat docela rozumný a užitečný věci, přitom společnosti neškodit a jenom prostě mít jiný pravidla, takže já osobně nemám potřebu je vést k tomu, aby se začali dělit do společnosti, která funguje takovýmhle způsobem. Víte, proč jsou tady takovýhle názory? Ale to je jedno, že jsou názory. Ty názory si nechme, ale je nechme žít tak, jak oni žijí. Ale protože to je anarchie. No a oni dokud se nedostanou do toho, že si uvědomujou, že když se zorganizujou a budou stavět takovýhle buňky všude, tak budou mít politickou sílu. S jednou poliklinikou si vytře takovejhle stát nebo město, cokoliv bude chtít, ale když oni tohleto vytvoří, taková organizace se rozjede intelektuálníma ideálama a humanitníma ideály po celé republice.
tak najednou budou politická síla. Oni jsou teďko... Teď si představte, že oni tě politická síla být nechtějí. Zvláště ne politická síla toho typu, jaký u nás jsou, dneska, jak u nás mají moc politické síly. To není stav anarchie. Ticho, ticho. Po jednom mluvím. Že zákony neplatí. Ticho. Já se tady vždycky připadám jako blbec. Buďte ticho. Buďte vlastně ticho. Hlavně jsme tuto akci udělali, abychom se dozvěděli, jak ta mládež tam myslí, jaký má názory. Jako to, co si tady, jako my se můžeme sejít zvlášť a můžeme si tady povídat a vymýšlet tyto různý postupy. Ale myslím, že jako jsme tuto akci udělali kvůli tomu, abychom věděli, jak vlastně ta mládež myslí, jaký má ideály, abychom právě to, jak řekl Václav, abychom to pochopili, abychom je nenutili do našich starých kalhot, ale abychom pochopili, v čem oni žijou, na čem to staví. Proč to vlastně jakhle vznikly? Když tady byli mladí sociální demokrati, mladí zelení, mladí komunisti, a ne, to, vy jste někde úplně mimo. Jak to přesně podrobali? Proč nejste v nějaké z těch zavedených mládežnických organizací, ve skautu, pioníru, lesní moudrost, v lize lesní moudrosti, já nevím, ještě bufíčem, vznikla takováhle komunita lidí, kteří se sešli, jaký mají názory, jako... Jak se to dalo dohromady? Myslíte kolektiv té kliniky? No. To má historie asi 2 roky zpátky. Šlo si u příležitosti 20 let od obsazení Ladronky, tak vznikla taková akce, kdy se v jeden den obsadilo asi 7 nebo 8 nemovitostí po Praze, některý patřili i tomu miliardáři Vítkovi, což je ten dům pohořel, který je teď vlastně prázdnej. Byla snaha vlastně upozornit na ty prázdné nemovitosti, na to, jak se s tím spekuluje. Vlastně tady z toho poměrně širokého spektra lidí se vlastně dal dohromady nějaký kolektiv lidí, který pak vlastně usiloval v obsazení nějakého toho domu a vytvoření toho autonomního centra. Takže je to nějaký spektrum lidí, který šahá od anarchistů přes nějaký jako autonomy, radikální, levicový, mladý lidi a podobně. Takže to jako, není to jenom jako, nejsou to jenom anarchisti, ale takový jako širší spektrum radikální, levicový. Mám to historii minimálně 2 roky zpátky. Můžu ještě teda jenom k Václavovi. My se teďka dost dohodneme s Českou televizí a poslaneckou sněmovnou na téma, co praví ústava a jestli mají teda zákonodárci dodržovat nebo ne. Vláda se dělá z průjezdy ozbrojených amerických sil, co chce, nedodržuje ústavu. Václav vlastně říká, že to dělají dobře, protože to dělají po svým. Takže tudy cesta 100% nevede. Já jsem nechtěl nařizovat nebo říkat, že máte chodit na úřady, že se máte nějakým způsobem přizpůsobit tomu současnému dění, to jsem neměl na mysli. Já jsem chtěl jenom upozornit, že většinou existují řešení a že toto řešení, pokud se začneme domlouvat a nemusíme to dělat hlásnou troubou, budeme hledat jednotlivé spojnice. Je to politika, to znamená, jestliže ovládnu myšlenkově zastupitelstvo na Praze 3, tak vám to prostě podnajmu za nějaký rozumný peníze. To jde udělat. Ale to potřebuji o tom komunikovat, neříkat si. Tak my máme teďka ten nový směr, nikoho se na nic ptát nemusíme a vyrážíme do boje. Říkám, je to riziko, protože to je nakažlivý, protože oni řeknou, oni můžou a my můžeme taky. To prostě, my musíme hrát podle nějakých pravidel. Ta zoufalá představa, že všichni si začneme vytvářet vlastní pravidla, což teda dneska předváděl Kalousek, poslanecký sněmovně, že jo, stejně s tím šel do háje, takže to je hrozně nebezpečný. A vy byste si i mezi sebou, vy tam musíte mít pravidla. Když tam budete mít pravidla, tak se tam z toho zblázníte, nebo tam dojde k malého pozavírej vás. Jako pravidla mají? Jako... Ano, to znamená, jestliže oni mají pravidla, existují pravidla celospolečenský. Pojďme hledat průnik těma to dvouma pravidly a nesmíme se říkat, tak tady jsou jiné pravidla, tady jsou druhé pravidla. A co děje vůle boží? Vzadu ještě, Honza. Technická reakce na Václava, je to teda spíš bonmot, ale míří na podstatu věci. Václav zmínil zasejt myšlenku, Václave, nemůžeš zasívat semeno do půdy,
kde nic nevzkličí. Paní Hujovou znám, stejně tak znám nynějšího, promiňte mi to, já nemůžu mu přijít na jméno, tak ho ani nevyslovím. Nynější, já to označuji to, protože to není ani muž, ani žena. Funkci. Nynější čelo strany zelených. To je člověk, který právě pochází ze zastupitelstva Prahy 3. A protože my máme na Praze 3, naše strana má na Praze 3 svého pokladníka, takže máme poměrně značně podrobné informace o tom, co se na zastupitelstvích na Praze 3 odehrává a jak to tam funguje z hlediska teda radnice. Takže já musím bohužel dementovat, že by bylo možné se s Prahou 3 na čemkoliv dohodnout. Hledej na jiný cesty. Já tady řekl tady z té diskuze, že my se ty mladí lidi snažíme dostávat do nějakých norem, ve kterých my žijeme. To je úplně špatně, že mladá generace vždycky neguje generaci předešlou. Buď více, nebo ne méně. Pokud si vzpomínáte, my, když jsme byli pubertáci, taky jsme ty rodiče negovali. Dneska, že žijeme ve státě, to je zločinný systém, který tady nám zavedli havlojní fašouni. Dneska mladá generace, ona to dnes si neumí vysvětlit. Já mám doma 30 dospělé, jo, vzdělané. Ale oni to cítí. Oni to cítí, že v té společnosti je něco špatně. A když si vezmete jenom na právní systém, ten nám ukradla zločinná banda mafiánů a advokátskou slyšení mafiánů. Jedna věc, že jeden rozsudek je 14 let a stejná věc je půl roku. Jo? Jeden to hodnotí jako vraždu, druhý to nebo pokusovali, že je to tak. Počkejte, já vám chci říct, já bych trošku dal prostor těm mladým lidem a moje zásada je, ať každý dělá, co chce, pokud neubližuje a neomezuje, co je blízké, okolí. Proč my budeme mladé lidi nutit, co a jak mají dělat, pokud nám neubližou, pokud se seberalizují, tak proč je budeme nutit do tohle systému hulnostního? Jo, já jsem včera na diskuzi s Bendou. Sám přiznal, že to jde do katastrofy tenhle lump, tenhle gauner. Reakce, pane magistře. No, já bych... Zaujalo mě, znáte vlastně dvě různé komunity mladých lidí. Z kliniky a z vysoké školy. Kdybyste se mohl tohoto problému, když tak dotknout, nějak to popsat, čím se liší? No, ono to se moc jakoby neliší, že to se prolíná, že spousta lidí vlastně, co chodí na kliniku, je tam aktivní, tak jsou to vlastně studenti, jako co chodí nebo absolvovali vysokou školu, takže tam nejsou nějaký jako oddělení komunity, to se jakoby prolíná, že v současnosti mi přijde, jako, že už skoro každý student na vysoké škole. Jako, jako v tom já to si myslím, že to je v podstatě to samé, ale bych se spíš vrátil k té jako, debatě, že ta klinika není jako spoura nějaká generační vůči jakoby starší generace. Jo. To bych, a takhle to prostě ani není jakoby vnímaný, jakoby klinika, jestli je spoura, tak je to spoura vůči nějakému jakoby systému jako kapitalistickému, ale rozhodně to není vnímaný jako nějaký jako generační jako vůči rodičům nebo takhle, protože jako spousta lidí, kteří jsou na klinice aktivní, tak jsou v podstatě jako v pozici rodičů, že já jsem rodič, který má jakoby dvě děti, z toho jedno jako dospělý, takže a funguje ta mama, tata, klub, spousty lidí, co tam tak mají jakoby malý děti, takže není to jakoby generační spoura, jak bývaly třeba ty předchozí skvoty, se tak dali třeba chápat, ale klinika tak jakoby není. Že jestli je klinika něco spoura, tak vůči tomu, vůči těm dominantním pravidlům, na kterém stojí tady ten systém kapitalistický, a to je jako peníze na prvním místě a peníze a kariéra jsou to, co určuje vaši jakoby, identitu. Jako, no. A proti tomu je to vlastně nějaký spoura. Takže... A ještě možná jen poslední věc, jak by k těm porušování těch pravidl. Já prostě fakt vidím rozdíl mezi tím, když ty pravidla a zákony
jako porušuje stát a úředníci a státní aparát, a když to prostě porušuje obyčejní lidi. Já si myslím, že to jsou prostě dvě naprosto odlišné kategorie. Stát za žádných okolností nesmí ty své vlastní předpisy porušovat, ale vždycky musí dodržovat. Oproti tomu občani, ať už třeba formou občanské neposlušnosti, tak jsou podle mě někdy v určitých momentech povinný jako některý zákony jako zpochybňovat a udržovat vlastně to napětí mezi tou legitimitou a legalitou. Jako v momentě, kdy sklouzneme jenom na debatu nějaký legalitě, legální formě a podobně, tak se z toho vytrácí prostě debata o smyslu legitimity, jestli ty zákony a přihlášky a předpisy jsou správný, dobrý. Takže já si myslím, že úlohou občanů je naopak jako občas některé ty předpisy a jako zpochybnit a vlastně donutit ten stát, aby jako se legitimizoval. Jako tím. Takže v tom já vidím hrozně důležitý rozdíl, jako když nějaký předpis poruší stát nebo úředník nebo nějaký politik, který je v pozici toho držitele té moci. Tam je to podle mě neobnovitelné. A něco jiného, když to prostě porušují jako lidi jako formou třeba občanské neposlušnosti. Jako, a vlastně často můžou přispět k tomu, že ty zákony a předpisy se pak teprve jako třeba měněj nebo jsou nucený vlastně ty držitelé té moci se jakoby obhajovat. Takže proto to vidím jakoby dvě úplně odlišné jako kategorie, jako porušování předpisů ze strany státu nebo držitelů té moci ze strany jako občanů. Ale to jsme souhledu. Jsme souhledu. Tam je... Prostou to víte, že jo. Marcela a pak Líba. Jo, teď někdo. Jako Marcela. Pašek, jo, Pašek. Já bych chtěl poukázat na ten rozpor těch z nás tady, co se snaží, aby oni se dostali do nějakého rozumného současného práce.